What's that? No, you don't do like Gibson's Bitchy. Okay, I just said you Gibson East. Good. Skim Hill? Yeah, Skim Hill. Where are you going? Where? Jenny. Kde je 8? Čekali 6. A vy? To je úplně jedno. 9. teda. Já ten balón ani neviděl. Ty už nezkušej. Jo. Ne. Já to nesmí jít do úhlu. Nebo já? Tam já nevidím balón, ty ne, najednou to jsem tak hrál. Je to bílý uprostřed. No, jak to není batáta, vole, tak neví. No to je trošku špinavý. Já myslím, že to je Karel, ty vole, nějaký pohublej, ty vole. Já čupnu Golmanovi, ne? Strašně rychlý tam. Ty to vole, když vole, umělka nebo to je to umělka, ten písek. Víč, ale jsem je hodně v rychlosti. Ale, pro televizi Nová Krupka. Tanky, vole. Jsem já normálně už. Jako v životě bych nečekal, že uvidím tlustýho semáka, by ti. Měl je vždycky 36 kg, ty vole, oba dohromady. To je takhle to je z války. Jsou ty drezy, tam z kresu. To je takhle, tak proto já jsem se vždycky říkal, když jsem se pak viděl na fotbáře. To bude... Ty vole. A má zkušenosti s Anglie, vole, takže. To je ten, vole, teď on to. Ty vole, to běž, vole, to je dobrý. Takže, co loktem, ale to musí jít. Jak bylo hezky ta polič? No. Máš hezkou tu? Kudličku. Trůn. Já nechci na půli, tak jim do toho nechci. Víš jenom. Kde? Teďka nažerajte na hovno. Ta kamera prej nějaká toho divná. Tak Macek přitáh iPhone. Nie jest ufajny.
kluci. Myslíš vážně? Končí se spíča! Ale chlapi, to nebyl faul, jo, neblázněte. Jseš na stýdej, ne? Tak jako... No to bylo poleko, ještě na červenou. Vole, no. Teď vžel sám na bránu. Jako nečekali jste, že vám rozhodčí pomůžou, že ne? Ještě doma, viď? No, přesně. Klasika. A co jsi mu tady řekl? Budu pískat, tak mu zlomíš nohu! Dneska moc nespal, tak jsem agresivní. Si to rozmyslí příště. Ne, dozadu má co ty vole. Hezky má co vole. Ale už ty je jo. Nemá komu ho podat. Kde má co? Kde má co? Víš, konec série, má to bylo tam. Vojto, proč takhle ty vole? Skrumáš nějaká, no, jasný. Ale tam bylo, prostě bylo to úplně krásně vidět, jako co chce teda písknu. Ok, ale byl po něm šáhnu. Já vím, ale že přihrává. Pič, jenom o to, vyslíte ho. Dobře, Miro! Míra věděl, že nemusí naplno. No, no. Míra věděl, že nemusí naplno. Že mu to zašlápne. Zkušenosti, vole. Měl jsem bavit teda v těmě. On se nechce unavit, on dal plená procházku s klukem. Vzal mu čupnout, vole, pod toto? Máš to natočený, ten zákon?
Nechci přehrát. Sedíš u varu? Vodec nakonec, vole, to dám to. Mike Dean a já, no. Ty vole, hezky, ale jste hloší. To mě vyhlo. Odraněný. Stal do vajec, ne? Po trávu. Do vajec. Po trávu. Škrtnul si, bude, škrtnul si po trávu. Ten ještě neměl balon. Kdo? Putin. Já mám u tebe balon, že ty jsi dobrý. Jo, vlastně jo, dávám tady zkusit. Zajímej krok. Máte tam, jo? Ne, ne. Krvácku! Honzo! Ty sám, ty sám! Co běž? Ty sám! Dělej! Neboj se, Honzo! Hezky! Dobře jste, Hloč! Hezky, Honzo! Hezky, Jan! Ty vole! Ty svič, ale... Posraný zlup, ty vole! Vůbec nepoznám, jestli koukám na Míru Semáka nebo na Kanavára. Pak, jak hrajou, tak to je skvělé. Ten Kanavár je hodnatější. Byl trošku horší Kanavár. Hodnatější, ale šaty jak to. Jdu tady do ruky. On to kopne ještě, teď tam pro to musí jít, ne? Ale kdyby to kop do toho autu. Měl překlopnout ten plot? Je to tvoje dítě, jak si pro to rojdi? Dobře, ty vole. Kitchboxer, hezky. Tak je ti z portové skrupce. Ty všichni. Hezky, jo. Dobře, sám seš, sám. Startuje ti bráka, ty vole. Koukej, koukej. Hezky, Jaro. Šambi, se vy nesíte skátom tady ten dohle. Dobře, Jardo. Ty pičo, OK, Jardo! Teď musí sám. Pojď, pojď, pojď. Dobrej, ty vole, levou. Levou, vole. Cílej, cílej, cílej! To nemůžeš tady dělat, to nemůžeš udělat. Halo! Nedocel. Vojta tank si byl, zkustej do cesty. Tři tanky. Teď bych chtěl pískat, ty vole. Ne, vrátil sportovně, hezky Míro, byl tam faulí, viděl jsi to. My se vlastně podívali doprava, tak. Jo. Já ho hlavně neslyšel, ale kdyby aspoň vůbec si byl. No, to na hodě. Dobře.
Míro chytrý, si to taky špuntí hra u sebou, ty vole. To je David. To je Davide, vole. Jara sám, Jara! Ty vole, ne. Ty Míra ví, vole, na to vůbec. Neviděl, že je to vstavit. Komiň. Ty posajdu. Dobrej balo, dobrej balo. Hala, poli. Hoči to na střelu. Ne, ty vole, ty to je píčovina. No jasný, proč si to nedovolí, vole. Sklidu, sklidněte to. Jar. Dobře, hezky. Jdete si v klidu, vojď to sám si. No pojď to doplnit si, vole. Nemá komu poťáro. A musí jít další, vole. To musí tady přesně. No, ne, asi oni nevědí, co vole, co si. Volma nehrajte. A hned mu cukněte do strany, ale. Pojď si, Jirko, ještě, pojď si. Můžeš vejš? Tak, máš čas. Vyhraj, Dave, vyhraj. Dobře, dobře, tlačí. Dobře. Jaro... Hezky, pojď. Polej, polej. Pojď, cílej! Proč to píská, vole? Tohle bylo ještě, vole, míň, vole, jako. Ale to způsob, myslím, že se překulo přes věnou. A tady možná v tom bylo ještě trošku balon, ale tam už se nebyl vůbec balon. Souky, zkus to pravou. Ten nemá ani stejný kopačky. Teď koukej, vidět stejný kopačky, cháme se Rodrigueze. Placírkou, jak jenom udělá takhle. Tak koukej, co udělá ten Čurák. Já jsem jako byl Jára teda. Už to staví. Čemu na to? A on to trefí, čo? Bude dělat, že lízne jenom ten balon, vole, tak... Tam bych to kopal, vole. Hele. Ne. Dobrej! To je z tréninku. Ale hezky, vole! On netrefí ale ani bránu, ten poli, ty vole. Jo. To by táta koblík, ty vole. No, nevím, vole. Do juboxu možná tak. Co to je tady? Co? To je Tonda. To je Tonda. To je Tonda. Co to je? Jsi úplně po ruke. Myslím si, že poprát, vole. Víš to, dejme, vole. Offside. Oni mají úplně prázdnou tu levou stranu naši. Tam hrajou čtyři ty, jsou úplně sami. Těžký, těžký, Míro. Dobře, Jaro. Já prodávám. Suge má co? Suge má co? Ale musí je startovat někdo, vole. Ten moc nevystartuje. Se, ale víš, no? On se otočí, vole, a nemá konkurát. Proč si to?
zakončení. Ale gol. Máš za bránu, Jirko! Musíš anglicky, behind the bránu! Behind the goal! Tam stojí úplně jak na to, ne? Jemu to okolo něj. Jsi mu tě s tou za bránu, vole. Pádo. Kámo, jak to myslel? Jak to myslel? Trigonometrie je tam dole. Ne? Já jsem to viděl, že jsem to zranil. Prvního hráče trefit. To počítal ty uhly jak to, ne? Jak tá tady hraje kulečník, vole. Viděl jsi, viď? Sinus po sinus. A já to tam viděl taky. Very good, George. Yeah, Zemák.
Ale hlavičku je tam nevím. Takže vidět, když spolu je tady, tak musí někdo za ním. Dobrý, pane Bakku. Já znám, já nemám oči vzadu, ale nejsem ženská. Ahoj. Má bába tady srpí, je u místa, aby je zběrá. Tak jsem otočil úplně na to, co jsem měl hráče, místo vyšel na zvolu. Ne, ten to vypli. Je tam pan trenér? To bylo znovu. Takhle se má mávat. Tady kružky. Tady ten mává pro ně a to ty má. Oni to mají rozdělený, vole. Proč bude hrát? Oni hrajou Slavě v Plzni a oni tam mají maso A už si koukejte na to, ty vole, tohle. A zase nekoukej, ne? Vrací do zádu a rozhodla taky. Míra jde vladím trochu. Má čas, ne? To kopl zase zpátky. Teď už já zrychl trošku. Jo. Vytáhněte to někdo hoši, vy jste obránce, záložník vole na stejně. Skoro, že ten byl na vlajdě, to byl na penaltu. Taký jsem to byl. Do hlavy útočník. Jedinej útočník. Bože! Nejde do hlavy David, vole, a nejde za něj ten Šandy, jsem bojí Ára, vole, který jsou rychlí. Krv.
musíte počítat tady kucí, ty vole, to je hezký balón. Dobře, Váco. Ty to, jasně, teď jsem čekal, to otočí. Hezky souky. Ahoj, ahoj. Cílej, cílej! Ty vole. Tady to jsou prostě šance. Tak jak to zkusí levou, ne? Za ním a on nemůže tady to takhle ztratit věci, takhle žanci, ono trefí a vyjdou proti útoku. Čau, Ondro. Ale co ten Dave chodí do toho, do té hlavy? Že to nejde dávit sebe. On nemá pro koho přece. Proti jeden, vole! Jaký špatně šíní pas? Přesně, totálně vravec. Já nevím, jak si ho sednout. Dobře, Máco, hrajte, rychle! Sajtku? Leď jak bude, ty vole. To teda, to klobou, jo? Takže uděláš nějaké na to ale neudělal. Ty vy mu dáváte, kluci, ty vole. Jsou normální. Ty pičo, vidíte, že není rychlý. Na vkes je, to oni to prostě nechápou. Zlomenej nárt, kamaráde. S papnou su piva. Táta s brálkou. Poli už ne, no. Poli už je. Poli už je skoro v Rakousku. Ještě dva roky a... Ještě dva roky. To je to ubytování, ne? Teď už zase není materiál. Právě se zák. No, je. Jo, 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 dobře, Dave!
Hezký masku! Jsem byl to, jsem byl takhle. Pojď. To byl faul. Volej, vem to na bránu, vole! Tam nikdo není, vole, tak se vstoupit někdo. Vole, čiji jsou to u sebe jak... Proč tam nejde nikdo? Ale oni, kdyby si někdo stavl, jak je rozhodčí. No. Dobrá! Hezky má to! Dobrá, milá kluci! Já jsem se přestoupil ještě blíž, ty vole, jak tam stále rozhodčí, tam jdu nestal. Prostě to rozhodčí, oni jsou tam taky trošku. Dobrý krát. Dovol! Dovol si! Vytáhněte je, vole, nebo je. Ztratí na nižší, to teď by na nic. No, ale více než oni propadli. A na to, že jsou nějaký osmí nebo nějaký, tak to je dosadá. Ne, má co tyhle zbytečný, bude faul, ale takhle. To je celkovo. Červený kopou. Pak je tam šel. Johnny právě chtěl. Proti!
Takže se mu tam šáhne do toho. A dost to brknou a úplně odlostanou. Už jste tam viděl bíliče, bliží tyči, jo. Dobře, Jaro, dobře. Koli se bojí. Pojďte, dojďte ho. Dojďte. Jeden, jeden, jenom. Dojďte ho, dělej. Bratři v triku tam jdete, ty vole. To řváš, ty vole, hraj. Demente. Ty daj pistol zase nedal! Pojďte, pojď si, Vojto, pojď si! Stálo, stálo! Tak, na poty. Co? Co se mi hrají to? OK! Je Vojto, jo. Tak ho dostaneš, ty vole. Jano! Co je? Cílej, vole! A ten ty zlomil nohu o tej zrovna, a ten ty ukrazil tyčku. Jirko, asistence! Hezky! Výborně, Evo! Jsem přesně věděl, co máš v plánu, Vojto! Ale to mě zvrhne. To tam si došlo, vy. A pět to mě by ho přehodil. No. On nechal ještě si přiběhnout toho obránce do záda úplně. No, podle něj mu to dramatický utíkalo, trošku, ne? To chtěl dělat pro diváky. Jak se to... Důrazně! Dobře! Hele, hele, škoda. Škoda, škoda toho balónu. Točíš to, tu slávu, a pak řekni, že už to nejde. Poločas nevyhrál, nevyhrál. Dobře, dobře. Kvědu, ještě ale to je dobrý balón, pojď. Pomalu, pomalu, Davide, pomalu, pomalu. Dobře, Matez. Ale pojď to mě. Hele, Jaro, škoda. Hezky, Jaro. Pozor na to, Vojto, pozor na to! Ty pičo. Moje 82 to volá rychle. Zkušeně. To je to. Ty natáčí zbytek. Mám je přestávku natáčí. Ty kolik ti dávají? Pičušišky. A už jsem se ptala.
To byla první otázka. Na tohle to je dobrý, tohle zjistě. Takže mohl písnou konec, vy? Vy no. Máte bolen do ruky, ono ví, bylo to konec. Pro diváky, že? A ten tomu se točí hlava, teď to tešil tam jenom, vole. Tomu se točí hlava, ten ani nejde zpátky, vole. Thank you.